A ideme, dobrý deň ľudia, ideme urobiť na TikTok ďalšiu video, bude nového, uvidíme, jaká mám väčšinou kúpam asi možno adlázov. Bam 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 bam. Toto je hľadaný 24-ročný Hamad Ben z Pakistanu. Do ústavu vo Vyšných Hágoch bol prijatý 11. októbra. Toto je hľadaný... Šibe mi. Šibe ti. Šibe. Zlatá mrkva a celý svet pod nami. Čo? Ideme na dobrodružstvo? To bude zábava. To neviem to video, No responde pero siempre tira un like. Buy chocolate. Let's go. To je celkom dobrá smeru. Vítej v Kiary světě, zvolte k nám, nezůstávej doma sám. Say, wait, they don't. Dobrý matros! Áno, už je tam, už je skoro tam, zasúďou, že to už je to tam! Čo? Santa už není ve stoku, vole, takže musím tady hrát Minecraft, vole, místo Santy, píču. Dobí! To je taková sračka zase, ty vole, co to dělám s životem? Dobr! Nenávidím, vole, Minecraft, nebo jak se to jmenuje, vole, Minecraft, vole. Kámen, vole, kluk s kamením, píču sem. Po veku 71 rokov zomrela herecká legenda Catherine. No takže čaute, máme tu ďalšie To zoraďovanie neznášam. raňajky. Od 1 do 10 som tu s mojou mamou a ideme si zoradiť raňajky. Tak čo povieš na tieto raňajky? Na aké číslo by si ich dala? Čo to je? Taká praženica No. a nejaký celozrnný chlieb. To čo za debilná. Angry Birds. Tak jo, jaká? Ahoj, zdravíčka. Cože mám... 魔幻到魔幻，今年的姑娘更漂亮。遗忘都遗忘，去年的烦恼和姑娘。魔幻到魔幻。Poznáš seriál podle Kráťu.
Hero. Nevím, jestli... I'm chained. Já? Dobře, no tak já jdu teda, no. Fakt tam je něco hnusného, jo? Nedám ti čapku. Nedám ti čapku. Jdem si vybrat aplikace od jedničky. Neomlouvám se, že jsem ti řekl. Jdem si vybrat aplikace od jedničky nejlepší po 10. Dvojka, buď to proto jako, dávám že na dvojku. nepoužívám, nebo prostě třeba zbytečný, nebo tak, jo. Dvojka. ChatGPT Dvojka! používám docela dost. Jakoby hlavně na recepty. Že se vždycky jakože zeptám, jako hej, mám vepřovou Dobré, pítu, pokračujte napiš mi si. recepty a tak. Takže docela dost ho využívám, ale nevím, co tam bude všechno. Dvojka, takže dvojka, bych ho dala dvojka. třeba na 7. Cože? Facebook mám, Facebook, mám ho docela 8. dlouho, ale nějak moc na něj 8, nechodím, 8, jako, 8. takže bych ho dala na 8. Fakt? Spotify miluju, využívám, platím a tak. Bez hudby by nebyl prostě život. Takže Pečka je, hodně pečka. nepoužívám. Amazon, hej, 10. Nepoužívám, ne, TikTok tiež dvojka, ako ChatGPT. asi 5. Dvojka. Takový středník. YouTube? YouTube taky používám docela dost. Dvojka. Na hlavně krimi. Vždycky před spaním Dvojka, si dvojka. pustím nějaký krimi Taká příběh, dvojka hlavně tiež. prostě na Presne YouTube. tak. Takže bych ho dala třeba na 4. Dvojka ja. Nemám. Nepoznám taký 10. Netflix! Platím si. Teďka moc nekoukám. Ja protože kúkam mi dosť. že tam nebylo, Dvojka. Jako ne, že nevycházejí, Tiež ale dvojka. dřív vycházely větší PCčky. Ale dala bych ho prostě na 6. Dvojču. Super WhatsApp. Bož. Je to WhatsApp. Dvojka tiež ešte raz dávam. Nepoužívám skoro. Dala bych ho někam. Ja vás mojím na kamošom volám. 8, ale tak dáme ho na 2 a na 1 Instagram. To by šlo. Nie. A jdem si. Instagram 9. Neomlouvám se, že jsem ti řekl píčo. A víš proč? Tady je to. Blять. To kúkam. Let's keep you warm. Jak zdravé máš oči? Jestli vidíš číslo v tomhle obrázku, 3, tak máš 7, zdravé 0, oči. 8. Ide samý cez mesto na tachometri 200. Snadne pôjde cez Strečno, aby mohol ísť 200. Samko ide plný plyn, Vicky ide v strachu s ním. Oliver sa raduje, že Samko nám stresuje. Yes, dal to. Chocolate. OK, let's go. On va se Práčka, kačka, skibidi, sráčka, práčka. Kdybys ho potkal na ulici, nikdy bys neřekl, že před tebou stojí herec, který vydělává miliony dolarů. Tohle je Willem Dafoe. Chodí po městě jako kdokoliv jiný. Bez ochranky, bez luxusu, oblečení z běžného obchodu, kolo místo auta, obyčejný dům, miliony vydělává. Ale neutrácí je za image. Téměř všechny své příjmy daruje na charitu. Máme tu čo? Ďalší filter. A v tomto filtri ide o tom, že idem si... Čínske kamery. České kamery. A môžu byť Toto šibnú. Dubaj, čokoládica. Wow. 1, 6, 7. Dej mi to maso, to je pro Honzu. Ne, je moje. Dej to sem! Nikdy. Dej mi... Roblox. Geometry.